Zdravím vás, vážení diváci. Vítejte u dalšího dílu Studia svobodného přístavu. Mým dnešním hostem je Zuzana Majerová. Zdravím vás. Hezký dobrý den, hezky dobrý den všem, co sledují. <hým> Zuzana Majerová je předsedkyně Trikolory, která teď kandiduje do, která teď kandiduje, pardon, do uh, Europarlamentu. A já bych se s váma asi tak nějak pobavil o programu, který, s kterým přicházíte. Uh -huh. uh, vy tam máte takový ty tři základní programové body, to jsou, to jsou víceméně na časový pilíře, na kterých trikolora uhum. v roce 2019 vznikla. Jo. Ale není to ten program do Eurovoleb. To už jo, je tam jasně. pak to desatero a to tam. Jo. Mě daleko víc zajímá spíš váš, váš celkový program, ano. protože bych rád, aby ten rozhovor se ne, ne, nevázal pouze k těm Eurovolbám, ale aby byl, aby byl obecnější, aby uhum. divák, který se na ně podívá později, uh, si mohl udělat nějaký obrázek a názor. Ano. Dobře. Uh, takže, A vlastně pokud vím, tak ten poslední pilíř stejně se týká zejména Evropské unie. Uh, české zájmy na prvním místě, ano. ano. Takže začal bych asi tím prvním, který tam máte, a to je, že zastáváte normální svět. Ano. Uh, mě vlastně se i líbí to, co tam píšete v té obecnosti, tedy vlastně je to volání po malým státu. Hmm. Já osobně bych spíš chtěl svobodný svět než normální svět. A je zajímavé... součást. Svoboda je součást normálního světa přece. Myslíte? No, bytostně svobodomyslný člověk. Dobrá, tak uvidíme, co, co budete říkat nám v rozhovoru. Každopádně dobře, tak co, co myslíte tím normálním světem? No podívejte, ve chvíli, kdy my žijeme v době, kdy se tady tenhle rozhovor natáčíme v době, v době výročí 79 let od konce druhé světové války, a vidíme, jak naraz už se málem nesmí říkat, kdo nás osvobodil, a naopak se vynořují alternativní výklady toho, jak to historicky bylo v době, kdy lidé jsou souzeni a vyhazování z práce za to, že mají jiný názor než ten jediný správný, v současné chvíli ten vládní, ten pětikoaliční, když žijeme ve situaci, kdy jsou opět Páleny knihy, protože, protože jejich obsah by možná a nemusel být pro někoho vhodný, kdy se vlastně ta svoboda začíná takhle, když se ze svobody stává absolutní diktatura. E, tak e, víte, když ten pilíř vznikal pro mě je jeden z nejdůležitějších, to, ta obrana normálního světa. Tak v tom roce 2019. Já jsem si myslela, že je to nadčasové, byť už jsem vnímala, už v té době probíhaly ty kauzy se, se, spisovatelkou Rowlingovou, to, co se děje v Americe, aby byla zastoupena všechny rasy, všechny etnika v rámci, v rámci dejme tomu, filmu nebo čehokoliv. To, jak se ta historie učilově Účelově vykládá, aby se zrovna v danou chvíli hodila. Tohle všechno mi v té době nepřišlo jako akutní. Přišlo mi to jako něco, my, co bychom si měli tu historii, to nepřepisování dějin, tu svobodomyslnost, že každý má právo na svůj názor. A nemusí být správný, ale každý jsme nějakého založení. Tak tenkrát uh, mi to přišlo, že se to úplně nedotýká bytí člověka jako úplně každého. Ale ta doba od roku 2019 se natolik posunula, teď už v Německu si každý rok můžete změnit údajně pohlaví bez toho, bez, jakýchkoliv, bez jakýchkoliv, zdůvodnění, tak promiňte, ale v normálním světě pohlaví jsou dva, jestli je tady nějakých 100, 100 150, já to nesleduju i na jejich to je věc každého člověka, jak se cítí, ale ať to nevnucuje ostatním. Dali, dali jste tam spoustu věcí. Strašně moc je toho, ano. Uh, já bych Pardon. to asi postupně. Uh, první věc, než jste začala mluvit o pohlavích, na kterou bych taky asi zareagoval, mm -hmm. uh, je, že, že za mě dochází v tom, co jste říkala, a možná mě opravte, mm -hmm. ke směšování dvou naprosto odlišných věcí. Jedna věc je, když jste říkala, že je někdo za něco souzen, případně kdyby někoho za něco zavřeli, to jste asi neřekla, ale o tom souzení jste určitě mluvila. 51 lidí uh, už je pravomocně odsouzeno. Já teď nevím, za co myslíte, ale... ale Ta je svobodu projevu. Já vím, že tady svobodu projevu, projevu úplnou nemáme už třeba proto, uh, že je zakázáno spochybňovat holokaust, takže tohle to je, pak tam, tady máme nějaký nenávistný projevy a podobně. Takže jo, uh, neříkám, že tady máme svobodu slova, ale odděloval bych výrazně od sebe to, hmm. že někoho soudí nebo odsoudí, že stát persekuje nějaký lidi za jejich názor, hmm. ale to se něco o to se děje a je to špatně, ale za mě úplně jiná věc je, když se to děje na řekněme nějaký soukromý bázi například mluvíte o tom, že někoho vyhodí z práce. Tady bych hodně rozlišoval to, jestli vyhodili někoho z práce před rokem 89, kde vlastně ty všechny práce poskytoval stát a šoupli ho někam do kotelny. A mezi tím, jestli soukromý zaměstnavatel si řekne, hele, člověka s takovými názorama tady nechci. A to je za mě v v pořádku. Ne, že bych to já jako dělal, ale přijde mi, že to je jeho právo, že to je jeho svoboda. Takže bych asi hodně rozlišoval mezi tím, kdy stát persekuje jedince za to, že mají v úzovkách špatný názor, a to je za mě jednoznačně špatně, ale neházel bych to do jednoho pytle s tím a myslím, že to máte i v programu, že chcete zabránit cenzuře na sociálních sítích ano. a podobně, kdy ale si myslím, že v momentě, kdy to dělá soukromý majitel, tak je to za mě v pořádku. Nebo takhle, já s tím nesou s já bych to nedělal, já, já to na svých platformách nedělám. Já vím, ale, kam míříte, ale já vám soubory. dám dva konkrétní příklady. A ty jsou naprosto exaktní. Paní učitelka Bednářová. Po roce a tři čtvrtě včera vyhrála ten finální odvolací soud. Uh, Martě Bednářová je člověk, který přes 40 let se věnoval praxi učitele. Výborný učitel s výbornými výsledky. Pouze řekla názor za mě. A já jsem učila, já jsem měla soukromou jazykovou školu, ale než jsem šla do sněmovny v roce 2017, tak jsem pět let byla na druhém stupni základní školy, kde jsem vyučovala angličtinu a ještě abych to měla doplněné do plného úvazku občanku. Za mě ve chvíli, kdy se otevře nějaké téma a ty děti chtěly slyšet ten názor, a ona jim řekla, ať si ty názory opravdu, ať, ať hledají všude, že to není, každá mince má dvě strany. Tak tato paní učitelka byla na hodinu vyhozená ze školy, nikdy v životě ji nepřijmou, ji nepřijmou uh, na žádné základní škole a o to se ten stát postará, v takové fázi žijeme, ale ona dokonce, když u soudu 25. ledna, kde byl ten první, včer, který včera teda vyhrála, ale v tom lednu ještě ne, uh, kde se jí soudkyně ptala, kde pracuje a ona měla administrativní, administrativní zaměstnání, protože v tom učitelství tady v Praze je téměř nemožné pro ně, aby ji někdo vzal, protože nechce mít problémy se státem, s vládou. Dobře, pojmenujme to to není stát, to je vláda. Je to jo, stát, a vládní a, vládní, a vládní činitele, ale já já velmi ráda budu ale znovu, konkrétní, já, já bych tak, prosil, tak oni po té, co u soudu, prosím, já bych se potřeboval vrátit k kde pracuje, tak ji vyhodili je, z té administrativní pozice. Vy jste řekla, že máme omezený čas a já bych se potřeba vrátit já. k těm otázkám a potřeba bych. Děkan Ševčík, uh, další. Já bych se potřeboval vrátit k těm otázkám Dobře. a uh, fakt se zaměřit na to, uh, pr protože. Vy chcete, aby byla stročná. To je Kdybychom měli, mě no, vy jste řekla, že potřebujete hodinu. Ano. Kdybychom měli tři hodiny, tak se s váma rád budu ano. bavit takhle, ale chceme toho stihnout víc, takže jo. bych spíš potřeboval. Dobře, jedna věc je, když to dělá stát, a jak jsem mluvil o tom, za minulýho režimu mohl stát vyhodit v práci a přiradit toho člověka do kotelny. Ale druhá věc je, když někdo někoho ze svůj soukromí Ale to není soukromí. Vyhodí. Bednářová, bednářová vyhodila. A já nemluvím, je to, ty příklady jste přinesla vy. Je to pan Kolář, ty jste děkana přinesla, Ševčíka, ty celá jste vláda, vy. Já, jsem, já jsem mluvil o tom, že je potřeba rozlišovat mezi tím, když to dělá stát a když to dělá soukromník. Vy mi dále přinášíte příklady z ale toho, Ale školy nejsou to... soukromé. Vy mi dále přinášíte příklady z toho, kdy to dělá stát. Ano. A já se bavím Aha. o těch příkladech, kdy to dělá soukromník. Jo tak. Takže ano, přesně. No, tak. ale to, to takže... není na to, na co upozorňujeme. Ano, ale upozorňujeme na, to... na to, jak jsou lidi perzekuovaní ale... právě jo, chápu. z moci státu. Perzekuce z moci státu, já tam se s váma naprosto shodnu, ale potom tam máte třeba, uh, že. Chcete zabránit cenzuře na Facebooku? Ano. A na Facebooku necenzuruje stát, ale soukromý vlastník té společnosti? Samozřejmě, je to sice soukromý vlastník, ale je mnoho zemí a tomuhle se velice dobře věnuje společnost na obranu svobody. My jsme dokonce uh, v roce 20. Svobody slova, myslíte? Prosím. Svobody slova. Svobody myslíte? slova. Jo, jo. Mm -hmm. Pan Veselý, Vávra. A... Jo, vy jste řekla svobody, tak jsem se chtěla. Pardon, dět. tak Já. jsem to nerozřekla. Uh, <laughs> uh, jsou země, které si uh, i soukromý podnikatel musí splňovat. Pokud chce fungovat v jistých zemích, musí splňovat nějaké hmm. uh, podmínky a Určitě. právo dané země. A my máme ano. svobodu slova v ústavě. Určitě. Takže, a, to... uh, a nebudeme si tady naivně říkat, že ta facebooková hmm. platforma, že nás tam blokují a že ten shadowban dělají nějací lidé z Irska nebo z Indie. To jsou zaměstnanci facebooku, kteří to. jsou ale v našich vládních strukturách. To jsou lidé, kteří přímo pro vládu dělají. Tak to je potom otázka. A to je jestli... naprosto legitimně doložitelné. To je potom otázka, jako jedna věc když se to děje z moci státu, druhá ano. věc když se to děje z moci soukromý firmy. a tam, se to z moci státu. A tam je pak, no, to je, to je otázka, rozhodně to není nějaký zákonný, a tím, že jako to, co... Uh, Typicky třeba, co mám co za problém se společností pro svobodu slova, je ten, hmm. že oni to chtějí trošičku obrátit na ruby, což znamená, že chtějí zakázat to mazání, což je ale zásah do, do svobody projevu toho majitele té platformy, že? protože to mazání je zase jeho projev. Čili, tím, čili když já, já můžu pomoct, sice. Takhle explicitně si nemyslím, že to, že to tam říkají, podívejte, tím, že někoho, kdo vás uráží, kdo je vulgární, kdo vám vyhrožuje smrtí, tohle všechno znám, tohle všechno si prožívám tak přece cenzurou není to, že já toho člověka na své stránce, na své zdi zablokuju. No Protože ten člověk tu svobodu, ať si píše všude jinde, ale můj domů je hrad, Dobrý, takže tak já se o jako ní dobře, tak jo, se takže, jako takže, na, ale, ale za mě to můj domů můj by měl platit i teda na majitele platformem, což znamená, že jeho platforma, je jeho hrad a měl by tam mít jaký pravidla on si Ale pokud chce působit pokud chce globálně, tak musí ale zároveň respektovat ústavu a zákony dané země. No, ale... Pokud je nerespektuje, tak je to velice diskutované. No ale pokud je v ústavě svoboda slova, tak to přece neznamená, že já musím dávat každému prostor na to slovo. Že jo? Já když budu mít svoji platformu, svůj web, tak ústava mi rozhodně neukládá, že tam nesmím třeba mazat komentáře. Já je třeba nemažu, protože mi to nepřijde rozumný, ale rozhodně se nemyslím. Tak já pokud mě tam vyloženě nevraždí moje děti v přímém přenosu, no, jasně, ale což to, dělají, ale tak, tak Facebook tak by to mohl nemážu. dělat celkem Taky, že jo? Každopádně, když se teda dostaneme dál k těm pohlavím, mm -hmm. mluvila jste o svobodě. Ano. A Pak jste mluvila o tom, že vám vadí, že si lidi v Německu můžou ze dne na den, nebo jak se to říká, změnit pohlaví bez čehokoliv dál. Není náhodou svobodná volba i to, si změnit pohlaví? To jistě je, ale mě vadí ten mediální humbuk, mě vadí to, že si minority chtějí uzurpovat. Víc práv než majority, podstatou demokracie, je vláda většiny. A jaký tak to, práva Tak to stojí. Uh, tak třeba homosexuálové už začínají mluvit o právu na, odav, na adopci. Žádné takové právo nikdy neexistovalo. Dítě je dár, dítě není právo. A, tak to, to... A, a těch věcí je daleko více. Jestli si chce někdo začátí. Tak o právech nebo se se chce minorit, cítit jako... který si chtějí uzurpovat větší než mají majority, ale přece si, že heterosexuální to se pár, zlativě... pár můžou adoptovat děti. No. Tak pokud by homosexuální pár chtěl taky adoptovat děti, tak to přece neznamená, že si vynucuje práva, které jsou navíc oproti těm heterosexuálním oproti proti té majoritě. Když jste říkala, že tam. Minorita... No, to si vynucuje navíc, protože, protože, protože ze svazku dvou homosexuálů se dítě na ale ty z těch heterosexuálních si ho můžou adoptovat a často to dělají právě proto, že se jim nenarodí. Ale to je to právo na dítě, to je to právo dítěte, dítěte si vybrat. Myslíte, že malé dítě, když se ho zeptáte, jak si představuje rodinu, že vám namaluje dvě ženy nebo dva muže. Žádné dítě to tak neudělá. A není to, to, asi... je podstata, to je podstata konzervativního křesťansko-židovského pohledu na svět. Já můžu být svobodomyslná, jak chci, ale musím ctít nějaké tradice. A, a proto, Počkejte, vy jste říkal, se... že jste svobodomyslná a teď teda ta svoboda je teda jenom tam, dokud tradice nevelí jinak? Ale tradice není v tom být zkostnatělý, být zapředlý e, v něčem, co je neměné. Tradice je uznávání toho, co funguje a přenášení toho, e, toho kodexu konzervativního dál, toho pohledu na svět. To není nějaká zakonzervovaná minulost, na které člověk jo, chce bazírovat. Ale, ale i v rámci toho, jak se svět vyvíjí, nebude nikdy třetí pohlaví. To přece takovou absurditu nebo... To asi záleží, jak si to nadefinujete, protože... No, to nezáleží, jak si to nadefinujete, záleží, dokud protože... jedna a jedna jsou dvě. I to tak záleží, budou jak jenom... si když... Jo, tak, no, tak, to, tak v tom případě, ale potom... Já mám třeba matfis. Můžete si nadefinovat takové algebry, ve kterých jedna a jedna nejsou dvě. A je to matematicky korektní. Uh, mluvím o tom, že záleží na definici no, a to toho... to je to nenormální. Proto... Matematika je nenormální? Ne. To, že je něco korektní. Jak může, být jedna, jak může být výsledek, že jedna a jedna jsou dvě? Protože když si uděláte algebru, kde je výsledek modulo něco, tak vám to může vycházet jinak než v klasické algebře, kterou známe a záleží to jenom na tom, v jaké algebře se pohybujete a jak si ji definujete. Takže když budu mít algebru modulo třema, tak dva plus dva v ní bude jedna. Mm -hmm. A je to matematické. A dovedete si představit v tomhle vychovávat dítě? jakým mu dáte zakotvení? No, to, je, to je totiž to je ten bezbřehý. Ono je to matematika, totiž... to není úplně bezbřehý. No, ono je, to, to je není jenom o matematice, je ono je to ovšem. No právě, že v poslední, v poslední době mám pocit, že věda je v ústraní. Ty algebry už jsou mnoho set let starý, řeší to matematici už šíleně dlouho. Můžete se to normálně naučit na matfizu, když tam budete studovat matematiku. A závisí to na definici. Závisí to, v jakém prostoru se zrovna pohybujete. Takže ano, v naší klasické algebře, kterou používáme, jsou 2 plus 2 4, ale když budu mít algebru modulo třema, tak jsou 2 plus 2 1. Tak můj svět A... je, že 2 plus 2 jsou čtyři. Já to chápu. A to je ten normální svět. Dobře. jste se ptal na tu definici normálního světa. Se... Aha, tak, takže to definice normálního světa je, že odmítáte matematiku. Ne že dva a dva jsou čtyři. No ale matematika může říkat, že dva a dva jsou jedna. No ne ta, ve které já jsem byla vzdělávaná. No, vy jste byla vzdělávaná v té jedné algebře a to vzdělání, když byste potom pokračovala dál, tak se naučíte... Já myslím, že kdybyste tady měl docenta Ševčíka, tak vám řekne, že a to je jeden z nejlepších ekonomů v naší zemi, že dva a dva jsou čtyři. A já mluvím o matematice, ne ekonomii. A no, ale ono se to si, promítá do všeho. Myslím si, že docent Ševčík možná, pokud studoval ekonomii, Uh, tak Samozřejmě. Můžu, no právě, proto přemýšlím, jak daleko tam měl matematiku, ale mohl by se dostat i na, i na podobný, i na podobný zi, systémy. Dobře, ale já mluvím o matematice. Každopádně uh, zase pohlaví máte tak, jak si to nadefinujete. Protože ne, ne. pohlaví jsou pouze vy si můžete dvě z definovat pohlaví. No z biologického, co znamená z biologického? <laughs> Počkejte, fakt, fakt jdete až, až úplně do, do, ta, do takových detailů. Jo, to dělám rád, abych pochopil. No jo, jenže, jenže díky tomu, to, je, to, to už není svoboda, ale to už je potom bez a to už pak není divu, eh, divu, že děti, já jsem ve čtyřech letech si taky hrála raději s autičkem a rozhodně jsem se necítila být mužem. A někdo já se tak jsem, třeba cítí? Ve čtyřech letech, pokud jo. trošičku ovládáte dětskou psychologii, absolutně toto nejste schopni eh, posoudit a rozhodnout. Já jsem neřekla, že to můžu posoudit a rozhodnout, já jsem říkal, že se tam někdo třeba cítí. A mluvím zejména o tom, že. Ale není že... to směrodatný, aby, aby se na základě toho nechal měnit pohlaví. Počkejte, to jsme a někde pak dospěl, a třeba dál. Já jsem mluvil litoval. o tom, jak se ten člověk cítí, taky hmm. může dospět a litovat naopak. Já třeba znám trans lidí, kteří litují toho, že prošli pubertou a neudělali tu transici dřív, ale to je, to je teď vedlejší. Hmm. To, k čemu jsem se chtěl dostat, je, říkáste, že existují dvě pohlaví a na to já říkám, ano. záleží, jak si nadefinujete pohlaví. Podle toho, jak si nadefinujete pohlaví, vám to může být. Můžete si nadefinovat pohlaví, že pohlaví je muž a žena, pak budou dvě. Ano. Nebo si můžete pohyb... nadefinovat pohlaví třeba podle počtu chromozomů, pak jich bude asi šest. Nebo si můžete nadefinovat pohlaví podle toho, jak se kdo cítí a pak jich bude více méně nekonečno. Nebo Ale to není nekonečno. pohlaví, to je prostě, to je screwed up mind a to je otázka toho úplně stupidního sociologického konstruktu, který musí říkat gender. No, pohlaví Pohlaví, ano, ano A to říkám, je teda záleží. ten můj normální svět, jsem stručná, pohlaví je muž C a žena. Žádné další pohlaví není. No, jak říkám, já to chápu, ten názor, a celkem jako se mu nějak nevzpíram, jenom říkám, že záleží, jak si to slovo nadefinujete jak ho budete používat. Je. A podle toho, jak ho používáte, vám potom můžou vycházet jiné výsledky. Nicméně, i když teda... Uh, teď se znova dostaneme k té otázce, kterou jsem měl. Vy jste mluvila na jednu stranu o svobodě a na druhou stranu o tom, že si potom některé minority uh, uzurpují práva, které jsou větší než mají, ty, než mají ty majority, než ta majorita. Aha. A jako příklad jste udala příklad homosexuálních párů, kteří chtějí adoptovat dítě a že si uzurpují větší právo než ta majorita. Jenže ta majorita, jestliže heterosexuální páry mají právo adoptovat si dítě, tak když homosexuální pár řekne, já si chci taky adoptovat dítě, tak si tím neuzrupuje větší práva, než má ten heterosexuální, ale víceméně stejný. To není pravda, protože máme v ústavě stále ještě zakotveno, že manželství je svazkem muže a ženy. Dva svobodní lidé si děti u nás adoptovat nemůžou. Ten sociální systém u nás je v současné době nastavený tak, že, nej, že ani není scho... Nej, ani lidé v heterosexuálních párech nejsou schopni na ty adopce v rámci nějakého rozumného časového úseku dosáhnout, protože, jak říkám, máme špatně nastavený sociální to systém. Máme. Děti, o které rodiče nejeví zájem, stačí, když pošlou jednou za, za rok tomu dítěti čum kartu, co z tohoto dítě má. Nemá z toho vůbec nic, máme ale nastavený. v tu chvíli není. Takže tady by se musel změnit ten systém, ale víte co, já jsem nikdy nezažila ve svém životě, že bych já musela křičet do světa, že jsem heterosexuál. Proč bych to dělala? Proč bych to dělala? A já nerozumím tomu, proč má někdo neustálou potřebu vykřikovat do světa a stavět se proti nám jako celá ta komunita LGBT+, Plus, která salámovou se metodou o v rámci... Slova, a když mluvíte o svobodě slova a svobodné společnosti, tak do svobody slova spatří i to, že každý může vykřikovat do světa, co potřebuje. A jak je možno, že, uh, že jim dávám větší prostor, jak je možno, že v Praze je třeba každý, každý rok, letos teda poprvé to není tak horentní suma, jako tomu bylo dřív, uh, tak, se, tak je zdaní lidí žijících v Praze uh, financován Prague Pride, ale když je pochod tradiční rodiny, tak to se mám pocit, města, že směšujete dohromady dvě... Nesměšuju, směšuju dvě roviny... No, směšujete dohromady dvě různé věci. Jedna věc je, jestli Ale ta stát... jedna je, věc je, je menší je, stát... a má větší práce. Moment. Jedna věc je, jedna rovina je, jestli stát dává nějakým minoritám, třeba LGBT, nějaký peníze. Uh, já jsem proti tomu. Nechci, aby stát dával jakýmkoliv minoritám peníze, a to nejenom vůbec. LGBT. Já bych nechtěl, aby vůbec obecně, ano. Aby obecně stát no, dotoval. Zase souhlasíte, ale v programu máte výjimku, třeba když jsou to podpora českých firm. Ale nechtěl bych, aby stát vůbec dotoval. Na druhou stranu. Já jsem proti dotacím, to máme. Na druhou. Na druhou stranu, jo, no, k tomu se chci taky dostat, protože to máte, že jste proti dotacím a pak to máte o podpoře českých firm. Ale to, to necháme na později, to stihneme. Uh, <laughs> pak, uh, pak bych se právě, jenže jedna věc je, že nesouhlasím s tím, aby stát dával jakýkoliv peníze LGBT menšině, ale i jakýkoliv jiný menšině. Prostě si myslím, že by stát typ jako neměl tímhle tím způsobem hospodařit veřejnými penězma. Ale úplně jiná věc je, jestli to ti lidi mají potřebu nebo nemají potřebu křičet do světa, jestli to mají potřebu nebo nemají potřebu křičet do médií a jestli mají nebo nemají potřebu si měnit vlastní pohlaví. A tohle je za mě zase něco, co už je jejich svoboda. A bez ohledu na to, co si o tom myslíme a jestli se nám to líbí nebo nelíbí, tak přece je každýho věc, jestli křičí do světa o svoji orientaci, je každýho věc, jestli má potřebu o tom psát v médiích a je každýho věc, jestli si chce změnit pohlaví, kdykoliv se mu zachce a je za mě naprosto v pořádku, aby do toho stát, i do tohohle toho stát co nejméně. Co nejméně. No ideálně vůbec. No. Uh, vy, jste teďka, vy jste teďka ale víceméně, protože v tomhle jsme vlastně ve shodě, ale vy jste to oklikou pojmenoval. Tady jde totiž o to, že v současné době, nebo to už to není jenom v současné době, já bych řekla, že to je minimálně jedna dekáda, kdy tady o tom, jaké myšlenko, jaký myšlenkový prout je ten správný, uh, rozhodují média. My máme v České republice neuvěřitelnou mediokracii. Tady, tady, média rozhodují, kdo bude zvolen. Já jsem věděla, že generál Pavel bude prezidentem v roce 2018. Byla ale, jsem v politice, byla jsem u zdroje. Je to o tom, jak ty média postupnou metodou ne, se jim to povedli, lidem... třeba se Zemanem se jim to úplně nepovedlo. Ale Zeman nebyl ze zahraničí tlačen tak jako generál Pavel. Tam, tam to bylo naprosto... No ne, naopak, že Ozeman byl právě tím méně preferovaným mediálním kandidátem, kdy podobně jako... Uh, u... a teď ty poslední volby no, bylo... No, ale, Babiš. ale to, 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 čemu, jako to, co říkám, Myslíte je, že se... o tom nemůžou přímo rozhodnout média, protože uh, na to určitě mají vliv. Ale ovlivňují to. Ovlivňují to oblivňují rozhodně to. značně, ale dával jsem jako proti příklad tomu, že na jednu stranu bylo dost jednoznačný, že... Petr Pavel byl mediálně oblíbený kandidát a média Nikdo mu tranili že... a určitě byla mediální kampaň zaměřená tak, aby vyhrál volby Na a vyhrál. Na druhou stranu, když se předtím ucházel třeba Zeman o post prezidenta, tak Zase byly ty média nastavený tak, že fandili Drahošovi, aspoň co jsem tak sledoval. Samozřejmě, a tam se to... jako předtím Schwarzenbergovi. Ano, Schwarzenbergovi ještě víc a tam si myslím, že to, tam si myslím, že u Schwarzenberga to zejména jeho fanoušci, ale i ty média vlastně přehnali. A ty lidi, lidi, ano, takže jako chci říct, že třeba tady máme tři uh, přímé volby, z čehož, dva, z čehož, dvakrát vyhrál Jednou vyhrál médii podporovaný kandidát a dvakrát vyhrál médii neoblíbený kandidát. Takže uvědomte si, že to sešňerovávání a ty zásahy Evropské unie a vůbec těch nadnárodních korporací v průběhu těch posledních let ten tlak tak strašně zesílil, extrémně zesílil, že to, tohle je jeho důsledek. Kdyby oni opravdu už v minulosti, a díky bohu za to, že to teda nebylo, zasahovali do našich interních záležitostí tak, jak zasáhli do, do loňských prezidentských voleb tak a samozřejmě jejich snahou, to je i snahou vlády, proto chtějí korespondenční hlasování a další věci, pokud oni se budou opravdu vtírat do naší politiky s stylem, že oni budou rozhodovat, jak to tady bude, tak pak nežijeme v normálním světě, protože o našich věcech si máme rozhodovat my tady doma. Uh, a teď jsem to trošku zkrátkou jenom... No, jo, já jsem... Já k tomu mám víc asi věcí. První, vždycky vytáhnete ten normální svět, já bych si potřeboval vědět, vy to na příkladech, ale potom mi trošku přijde, že normální svět je to, co řeknete vy, že je normální. Tak pojďme teda, co je ten normální svět? Když to, když to oprostíme od příkladů, tak normální svět je co? Že se člověk, že člověk může svobodně říkat svůj názor, že v manželství je svazek jednoho muže a jedné ženy, a... že cenzura ve svobodné společnosti je zakázaná že za práci by měl člověk dostat zaplaceno? Že svět nežije z dotací a dávek? Dobře, tak máte takovou představu o tom, dobře. Uh, že škola je o toho, aby vzdělávala, ne. No k té škole, vlastně, škole se vlastně bych rád... Dobře, tak se pojďme dostat ke škole, když jste ji zmínila, protože to je vlastně první bod u vašeho normálního světa, hmm. kde tam do nějaký míry uh, souhlasím s tím, že mluvíte o nějaký řekněme, deideologizaci školství. Na druhou stranu, já mám trošičku pocit, že to školství je ideologický vlastně neustále pořád, akorát se mění ten směr, kterým ta ideologie směřuje. Konkrétně, když jsme tady měli Bílou knihu, tak to byl velice ideologický dokument, který vedl ale k ideologii nějakého vlastenectví. A to nahradila strategie 2030, která změnila tu ideologii z vlastenectví na nějaký euro. Progresivistický. Jo, nicméně já bych nesouhlasil ani s jedním, nesouhlasil bych ani s tím vlasteneckým. A vy když říkáte, no. že škola. Ano. Vlasteneckým v rámci občanské nauky jako hrdost na svou zemi. A... Dějiné souvislosti a státní symboly a to, že by člověk si měl ctít e, toho, co tady naši přeci vybudovali. Nevím, jestli možná tohle nenazýváte no, blastem, snad. Ne, ale nazývám, to nazývám a nazývám to ideologií taky. To není ideologie. No, to, rozhodně, to, to, to něco, co je popřeno no, rozhodně, jasnými fakty. tak, no, ne, no, tak jako To můžete říct dít. ovšem. To můžete zase říct o tom, že ta evropská ideologie je to, že jsme hrdí na to, co dokázali evropský předkové. Jako to, to, Žádní evropský předkové nebyli. Co to je za nonsens? No, jasný, že tady každý, jsou... ná... každý, každý, národ v historii se se a propojovali, takže jako máme tady, jako můžeme, jako proč bych měl být zrovna hrd... jako já přece nemusím být krevně zpřízněný nutně s českými králema víc než s polskými králema, možná nejsem. Já jo. A jo, tak třeba vy to já víte, já ale někdo třeba ne. A v tom... Já, teda jsou z Moravy, takže. Dobře, ale potom můžete mít jako lidi na území České republiky, kteří budou pokrevně zpříznění spíš sliní nějakých králů zahraničních než těch českých a přesto to budou český občani, To tady určitě mít budete. Však od toho je a... rodina, aby pokud, pokud chtějí a pokud to cítí jinak, tak od toho je ta výchova doma, že jo? Já nemluvím o tom, jak to cítí jinak. Vy jste mluvila o hrdost na předky, tak oni můžou být hrdí na no, své předky. Který to můžou být v rámci dějepisu a občanské nauky a ty, je zcela po Co se týče ale těch hodnot, vy jste mluvila o nějakém o nějakým vlastenství? Říkala jste, říkala jste o nějaké hrdosti na státní symboly? Třeba nebo, státní to... znaky? Stá... Znalost? Vůbec znalost? Nechme teď stranu ho znalost. Já mluvím o znalost. Já mluvím o hrdosti, což je rozhodně hodnota, a je to ideologie. Protože to, co tady bylo předtím, bylo tak přesně... Já znám, já znám ve většině, já jsem žil 6 let v Kanadě, kanaděni kanadě, tedy v tu, v tu chvíli jsou pokud byste to vlastenci, to stejný Frantici, to, to Samozřejmě. vždycky říkalo největší. A je to ideologie, vlastenství je ideologie, jakože máte. Ale pro mě teda v tom případě, jestli vy tady tohle nazýváte ideologií, tak jako jestli lásku k vlasti, ke své vlasti, nazýváte ideologií, tak. Ano, stejně pak... jako lásku k Evropské unii. Nic takového neexistuje. Určitě spousta lidí má ráda Evropskou unii. Určitě já mám ráda Evropu, Evropu, ale kdo má ráda Evropu, nemůže mít rád Evropskou unii, protože Evropskou Určitě bude spousta lidí, kteří milují Evropskou unii. unii a seděli tady v tom přesle taky. Hele, takže, ur, ale určitě... Takže je. existuje. Ale takže já existuje. stojím na jiné... Na jiné straně to chápu, rozumíte Ale to je přesně to, o čem mluvím. Hmm. Vy mluvíte o tom, že zastavíte ideologizaci ve školství. Ano. A to, co já říkám, je, že já mezi řádky čtu a i to, co tady teď říkáte, že vy nahradíte ideologii, která se vám nelíbí, ideologii, která se vám líbí. Jinými slovy. Ale já to nenazývám mom... ideologie, víte? Ano, ale je to ideologie. Protože, protože to... do školství patří do školy, pořád říkám jednu a to věc, do školy patří učitel, žák a od střední rodič. rodič. Nikdo další. Žádná neziskovka. Ale o to ani tak nejde. Tohle... No, o, to, o to jde zejména, o protože to, to je to co te... se teďka odehrává. Já si zaprvé myslím, že ve škole patří, kdo si tam dohodne, že tam patří, ale, ale no, to je teď vedlejší. Tak to, to je teď vedlejší. Zase svoboda, víte? Svoboda. Až jak to je v pohodě? No. A ne, to jsem nemyslel. Já jsem myslel svoboda dohodnout si ty věci ve škole, jak chci. Uh, svoboda nejenom teda naše říkat si to, co chceme No kdyby ne, se to školství neplatilo lidí. zdaní nás všech, tak je to jinak. Ano, já bych byl rozhodně pro zrušení povinné školní docházky a zrušení vůbec odluky školství od státu. To bych bral všema deseti. Ale vás vidím o tom, že mluvíte o svobodě ve školství, o její deideologizaci, de ale jde jenom o to, že hodnoty, které se momentálně učí ve školství, vám nevyhovují a chcete se vrátit k těm hodnotám, které se tam učili předtím. Ale jde o to... Vy jste neučil že... nikdy, že Já jsem Já učitel. mluvím úplně o jiných věcech v rámci toho školství. Já jsem mimochodem učitel. Jo? Jo. A učím. Učíte? <laughs> uh, ano. Takže vy učíte uh, matfiz? Uh, ne, já neučím na matfizu, já momentálně učím věšku bez Klece v Brně, ale učil jsem tady na nějakém gymnáziu síti Edukanet a prostě učím. Uh. Nechte mě vám říct v tom školství, co mi vadí. Já vůbec uh, to, co vy nazýváte já to nazývám lásce, lásce k vlasti nebo národu. Dobře, vy to nazýváte ideologií, já to nazývám klasickým vlastenstvím, na něm není nic špatného, je to jedno z témat v rámci výuky v občanské nauce, ale ten problém ve školství v rámci ideologie já vnímám jinak. Tady, tady jde o to, že opravdu, a teď nebudu srovnávat školství, já jsem poměrně star, o hodně starší než by, takže já jsem na základní školství nastoupila v roce 78, takže jsem byla vzdělávaná v tom základním školství a ještě na Gimplu za bolševika, protože revoluce přišla, když jsem byla vlastně v maturitním ročníku na Gimplu. A kromě toho, že se... V, Tenkrát, v rámci ať už dějepisu, či občanské nauky, uh, sociologie a, a, a filozofii jsme měli nepovinou tenkrát, tak uh, v rámci toho, že se samozřejmě některé věci uh, podávaly účelově účelově, tak se v té škole, a to je to, na co já poukazuju, tak se v té škole vzdělávalo. Vzdělával, v rámci každého předmětu čeština, matika, dějepis, fyzika, chemie, biologie vzdělávalo. Nebyl rámcový vzdělávací program, byly osnovy. Ty osnovy byly na desetině stránek a naprosto jasně ty osnovy vytyčovaly, co je cíl. Na konci první, třídy, třetí, páté, druhé. To naprosto špatně a vzdělávací program je taky špatně, ale Rbha, špatně. Vzdělávací program nikdo nečte, to je balast uh, o něčem a o udržitelném rozvoji. A... Ano, ale je to, je to já balast, chtěl... ale já vám, ale počkejte, ale vzdělávalo se. Teď, a já vám řeknu jenom ukázku, druhý stupeň základní školy, přijdete do hodiny, máte 45 minut. Máte tam pár dětí, které mají nějaké disy, to je Nic to je v pohodě, to se za nás ani neřešilo, teď už se to samozřejmě řeší daleko více, ale je to zanedbatelné v rámci toho, že by, va, že by jako učitele, vy víte, které to jsou děti, vy víte, jak k ním máte přistupovat, přesto je to zvládnutelné. Pak tam máte děti, které opravdu v rámci svého sociálního nastavení nejsou vůbec schopní v té třídě ani tu 45. Uh, nějakým způsobem přežít, protože mají těžké... Těžké mentální defekty. Pak tam máte děti s autismem, které mm -hmm. mají úplně jinou. To, a mluvím to teďka vym, o té, A teď mluvím škole. o té inkluzi. A vy v těch 45 minutách. To je právě musíte, ten problém. Vy v těch 45 minutách neděláte přes půl, půl půl té vyučovací doby nic jiného, než že se snažíte to klima Ale to vytvořit nedělám. takové, abyste těm dětem předali nějaké vědění. A je to šílený. A jde to dělat jinak. Takže Protože o to... tomhle. Ano, tom jde to dělat úplně jinak. Jde to například dělat tak, tam nebudete nutit děti. 45, na dělat třeba tak, že tam nebudete nutit ty děti 45 minut sedět a pak najednou má, nemáte tyhle ty všechny problémy. Které Nemá být škola připravovat na život náhodou. To... Má, ale já no, nevím, že bych o životě někde Máte musel pocit, potat. že v práci tak Necháte mě také že Můžete domluvit? odejít, kdy chcete? Prosím, necháte mě domluvit. Hmm. Ano, můžu si z práce odejít, kdy chci, můžu si dělat, co chci. Tak jsem si nastavil život, jsem za to rád. A rozhodně se můj život neskládá z 45 minutových bloků, kde mi někdo učí věci, o který třeba nemusí mít ani zájem, který vybere on. Život se mě se strádá z toho, že já si určím, co se chci učit, já si určím, jak se chci vzdělávat a tak se pak vzdělávám v časových úsecích, který si já sám vyberu. A takovouhle přípravu na život dáváme těm dětem u nás ve škole, takže tam nenutíme sedět v 45, 45 minutových blocích, protože to nedává smysl. Ale to, k čemu jsem se chtěl dostat, je spíš ta ideologická stránka věci, kdy uh, vy jste mluvila o tom, že škola má vzdělávat a ne hmm. prostě jak to říká, vychovávat. <coughs> Nicméně tam jde přesně o to, že ta škola, krom toho, že předává nějaké informace, předává taky hodnoty. A ty hodnoty, které předává teď, se vám nelíbí. A mně se taky nelíbí, to je v pohodě, jako já to chápu. Já to taky... nepaušalizuji, ale pozor. No, no ne, jo, co dobře, učite... tak je spousta... Jako spousta... To je velice vnitř, individuální. Dobře. Když se podíváte do... Strategie 2030, to je tak tam najdete ano, spoustu hodnot s kterými nesouzníte já s nimi taky nesouzním. E, najdete tam na každé pátý stránce příslušnost k evropskému, nebo dobře každý pátý asi ne, ale prostě je tam, je tam na mnoha místech opakovaně příslušnost k nějakému evropský, evropanství integrace, e, jsou tam, je tam Green Deal, je, ta, je tam, nebo Green Deal přímo ne, ale je tam ta, ta zelená jako, přesně tak. Takže tyhle ty ideologické věci jsou ve strategii 2030. A druhou stranu, když jste si vzal Bílou knihu, která tady byla předchůdcem Strategie 2030, tak tam sice nebyly tyhle ty věci, ale byly tam zase jiné věci. Byly tam jiné hodnoty, které se do těch dětí spaly. A je to přesně ta třeba láska k vlasti, o kterým mluvíte. A nebo vlastenectví. Ano, vy ji považujete za hezkou, já třeba ne. A, a teď, to, o čem mluvím, je, že ta svoboda, o který mluvíte, by podle mě měla znamenat to, že nebudou žádný obecně daný centrální hodnoty, ani ty, které se vám líbí, které by měly být všem vnucovaný, ale že si každá škola bude moct sama svobodně vybrat, jaký hodnoty a jestli nějaký bude předávat svým dětem, který tam chodí. Pak by nesměly ty... ško školy spadat pod ministerstvo, ano, pak by, by nesměly by bylo, ano, spadat pod kraje a pro ano, by obecní by úřady. Ano. A nejsem si jo. zcela jistá, jestli mě to přijde trošku anarchistický. Je to anarchistický, ale zároveň Protože je to Protože v tu chvíli, víte co, já jsem matka dvou dětí a já jsem na svoje kluky celkem pyšná. A myslím si, že je to to nejlepší v životě. A děti a moji dva synové teda musím říct, musím prostě jsem ráda, že je máma, že soujací jsou a taky jsou tak palíčatí, jak já, takže já jsem je jenom provázela a hlídala je, ale vždycky jsem jim odmala. Nastavovala nějaké mantinely, protože ty mantinely jsou strašně důležité. Abyste, abyste jako člověk mohl být nezávislý, tak proto jako mimino, jste vlastně životně závislí na své mámě. Jo, pokud chcete umět milovat, musíte... Pokud chcete umět milovat, milovat jiné, musíte se naučit mít rád sebe. Musíte prostě mít ty mantinely a to ohraničení toho přeci, co je v životě důležité a potom co už je jenom to dílčí a doplňkové. Dobře. Ale když ty mantinely nenastavíte, tak ten život, do kterého vy ty děti potom vedete, je bezbřihý a je oni to, nemají zakotvení. Je to, a tak jak stron bez kořenů, ano. A je vaše svoboda, nemá šanci přežít. A je vaše tak svoboda vychovávat, bez mantinu, ano, a je svoboda, nemá šanci přežít A je vaše v svoboda vychovávat svoje děti tímhle způsobem? Je vaše svoboda Já jsem vzdávat, je, za způsob, který jsem je, je, to, je to vaše svoboda. A, a je v pořádku, že vy, že vy to máte nějakým způsobem nastavený a je to vaše svoboda. Na druhou stranu někdo, a, a že vy vedete děti k hodnotám, který vy považujete za důležitý. Je stejně tako, oni, že jsou, ne, oni znají moje hodnoty, je oni si vybrali. Tak, je stejně tak v pohodě, že pro vás je důležitá hodnota třeba lásky k vlasti, kterou považujete hmm. za důležitou a že vám se nelíbí hodnota v evropské integrace, kterou nepovažujete za, za, za vhodnou. Ne. A, a teď, já třeba podobně, jako se mi hnusí hodnota v evropský prostě integrace. No. Uh, Nevadí, mě... že se tady tak pohodlně, no, vůbec, to váš gauč je takový... Položte se, uložte se, jak <laughs> potřebujete. Uh, zároveň mě se podobným způsobem hnusí nějaké vzhlížení ke státním symbolům a znakům a podobně, uh, což je zase moje svoboda to takhle mít. A teď ta otázka je, nebo ta otázka, to, co, to, co mě se nelíbí na vašem programu, že vy mm -hmm. na jednu stranu řeknete, jako mm -hmm. chceme deideologizovat školu a chceme, aby tam byly Aha, aby tam prostě nebyly ty neziskovky, které tam chodí s hodnotama, kterými nemáme rádi. Obecně všechny Obec... neziskovky tam nemají. Dobře co dělat. všechny neziskovky, ale zároveň Nerozlušný. byste chtěla, aby se tam v těch školách plošně, globálně učili hodnoty, které vy máte ráda. A to i takovým dětem, který je třeba rádi nemají, nebo jejich rodiče jsou proti nim. Takže potom vlastně to, co se snažím poukázat, je že stav, do kterého vás dostali progresivisti, což znamená, že vaše děti nebo vy už máte velký, a kdyby byli teď ve škole, tak, Adam, se, je věc, třetí, jako na tak ještě navíc, tak se kolikrát musí učit nebo hodnoty, s kterými vy třeba nesouhlasíte, zejména pokud by třeba byla implementovaná fakt ta strategie 2030 jako doopravdy. Což On ona, si o tom myslí své. Dobře, a teď ale úplně stejně tak, vy když potom říkáte, budeme teda deideologizovat tu školu, ale jinak, než myslíte vy. Pro mě ta deideologizace je zrušení inkluze a opravdu soustředění se na to, co mají děti umět, co mají zvládat. Je, a je to, uh, ta plošná inkluze je, je prostě šílená úplně Ale... pro všechny. Ale v tomto ohledu, já myslím tu deideologizaci, -ideologi, de to je strašné slovo, školství, když si vezmete, že vám třeba Uh, oni tady mluví o nějaké finanční já bych te, prosím, gramotnosti. Já vám chci se, dát bych konkrétní se, prosím, příklad, dobře, no. protože já tu ideologizaci myslím jinak, než vy. Jo, vy stahováte no na občanskou na ale ano, a to je za mě láska, o čem vlastně a láska k české občanskou republice, a to je pokud přesně jsem to, o čem občan mluvím. České ano, a to je přesně to, o čem mluvím, že ta ideologizace. Ale vy chcete se zbavit to je těch správný. Ale to je váš hodnotový postoj. Je to nějaký váš ideál. Já třeba s tím nesouhlasím. Já si nemyslím, že to je správný. A teď, tak potom, a teď, já nevím, tak potom nejste občan český, nebo Já Jsem Občan České jako? republiky, ale uh, rozhodně nemám žádnou lásku k tomu státu. Jedna věc je místo, kde žiju třeba jazyk, kterým mluvím, a druhá věc je stát. Tak, tak uh, k čemu teda? nebo máte, Říkám, jedna věc. máte nějaký jako pozitivní. Říkám, jedna věc, mám třeba pozitivní vztah k místu, kde žiju, nebo k jazyku, kterým mluvím, ale mám velice negativní vztah ke státu, který tady je a, a k jeho symbolům. A teď, ale to je celkem jedno, na tohle to není důležitý. Kdybychom měli víc času, tak to se o tom můžeme víc pobavit. Jo? ale no. prostě mám, mám, nějaký postoj hodnotový jiný než Jiný. Mm -hmm. A teď, teď jde o to, že vy máte nějaké hodnoty, ke kterým, se, ke kterým chcete, aby ta škola ty děti vedla. A to, co se snažím ukázat, je, že vy sice Ukazujete nějaké hodnoty, které mi se vám nelíbí, že ta škola mm -hmm. vede děti, ať už je to zelená politika, ať už je to, já nevím, gender, ať už je to uh, nějaké... Zasahování do naprostých intimností a rodinných záležitostí, ano. Ano, Ano. ta... Ano, ale pak máte nějaký jiný hodnoty, který zase... Pro jiné lidi nejsou v pořádku, i když pro vás v pořádku jsou. A ty chcete, aby ta škola dál propagovala v rámci ta občanské státní, nauky. Ta státní když... ano. Ano, v rámci občanské nauky. Ale, státní, oni to bohu... ano. ale oni to bohužel nemusí dělat jenom státní. Ale všech, ve všech zemích světa to tak je. Každá ale, země světa to přece to není své... argument. to přece není argument. No to je v celku dost zásadní. Ne, to, že někdo mít. tak všude není argument. Prostě když bylo ve všech zemích světa otrokářství, tak ale taky to argument. Ale chcete, aby to školství, pokud by nemělo být státní, pokud chcete, aby fungovalo jinak, ano, tak pak tady máte možnost mít a ono. No, i ty soukromé školy pobírají státní peníze, ale což možná někteří neradi mluví, taky ale pod... pak, teda, pak teda můžou být Necháte soukromé dokončit, školy, které prosím, si to budou dělat školy. podle svého, ale ať nechtějí peníze po státu. Ano, to by bylo skvělý, ale bohužel to takhle nejde. Tohle to by byl ideální případ, ve kterém bych rád žil, ale bohužel to není možný, protože tady máme povinnou školní docházku a protože na to... Tak aby... já jsem pro snížení. Pro snížení čeho? No tak ta povinná školní docházka, která je nastavená právě teď, já si osobně myslím, že povinná školní do docházka není zdaleka nutná na tolik let. Já jsem vyšla z osmé Počkejte, ale teď. moment, teď jo, mě, já zfakci, že já řeknu nějakou větu, vy mi do toho skočíte a jsme úplně jinde. Já, jsem, já, jsem mluvil o tom, že, já jsem mluvil o tom, že máme povinnou školní docházku, která v důsledku který ty soukromí školy mají předepsaný uh, jako státem parametry toho, jakým způsobem mají učit a vzdělávat, což si myslím, že by neměly A souhlasím, že by ani neměli dostávat ty peníze od toho státu. A to by bylo super. Nicméně zase, myslím si, a to nás se snažím poukázat, a můžeme pak jít k té ekonomii nebo ekonomice český, můžeme se, jako to, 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 co se snažím poukázat je, že podle mě je slepá cesta hádat se o tom, který hodnoty mají být v té škole vyučovány, už proto, že třeba teď taháte za kratší konec provazu, ale taky proto, že i kdybyste netahala za kratší konec provazu, tak pořád je to v rozporu s tou svobodou, kterou deklarujete. Svoboda přece je, že si každá škola bude učit to, co potřebuje a nikdo ji do toho nebude zasahovat. A svoboda je, že si každý rodič vybere, do které školy dá svoje dítě. A svoboda, svoboda není o, bezbřeho, o tom, svoboda není bez přeha. No, já mluvím... už, i, už Pavel Tikrit psal, že svoboda jednoho začín, končí tam, kde začíná svoboda. Ano, druhého. ale rozhodně vaše jo, svoboda ta... není, aby se cizí děti učili lásku k vlasti. V rámci občanské nauky druhého stupně. A to není přece vaše a proč? svoboda? Vaše to není, svoboda přece to není o tom, otázka co se budou učit. To je otázka vzdělávání. Ale otázka toho, co se není budou o svobodě přece. Ale svoboda je přece i v tom vzdělávání, ne? Svoboda není přece nějaká No tak potom abstraktní nechtějte hodnota. po státu, ale a potom, aby aby na to lidi přispívali zdání. No to já samozřejmě nechci. Já bych ideálně no? chtěl odluku školství od státu, kdy se zruší povinná školní to já, ne, no. já bych tak, snížila. Co, snížila roky. Já nechci postátu, aby dotoval jakýkoliv školy a nechci postátu. A jak to uživíte, tu školu, víte? No vím, když se, já chci, aby se snížily daně o to, kde do školství je druhý největší uh, jako úzel státního rozpočtu. Na to bylo 80 000 na dítě. Takže, takže za tyhle ty peníze, kdyby zůstaly lidem, tak si dost pohodě jako seženou vzdávání jiným způsobem. Uh, takže si myslím, že jako 80 tisíc na dítě je až až. To bylo v roce 2021, teď je to dalo. No, teď je to ještě víc. víc. Jako teď to, myslím, že teď je v rozpočtu na školství nějakých asi uh, 200 miliard, něco takových. No, ale jsou špatně přerozdělované. Ano, jsou špatně přerozdělené a proto říkám, ideální by bylo, uh, pusťme to, nechme ty peníze lidem, ať si sami zajistí školy, jaký potřebují, ale to znamená i takové školy, kde se třeba neučí láska k vlasti, protože my třeba na naší škole lásku k vlasti úplně neučíme. Ale takový přemě neexistuje. A já to je, jenom, to. To, je, to, to, je jenom, to, Já součást... třeba o občanské nauce, kterou Osnov, taky neučíme. Ale v té občanské nauce se stejně tak učíte o tom, jak funguje evrop, třeba v 8. nebo v 9. nevím, za mě Myslím, to byla osmá nebo devátá, tak se, tak se učíte o tom, jak funguje Evropská unie, ano. jak funguje Evropský parlament. Tam se učíte všeobecný přehled ano. o tom. A, a jedna z těch součástí. Ano, a teď hlavně je se to učíte informativně zemi. nebo hodnotově. Jako, teď no, informativně. No, Takže to, se to, učíte to máme hodnotově. každý. Hodnotově to má každý zakotveno jinak, to já jsem nikdy to netáhla to, do. Špory. Každý má zakotveno jinak, ale ty učitelé to kolikrát hodnotově učej, to je jedna tak. věc. A druhá věc je, že si myslím, že by i to, to dítě mělo mít druhá. na výběr a to by byla další debata o tom, jakým směrem to jeho vzdělávání půjde, že si nemyslím, že by měl být někdo nahoře. A to dítě čo... to neví, když, ne, když, to dítě přece, když, to mě, to taky když něco nic nevím, tak nemůžu vědět, z čeho si mám vybrat. Ano, a to by platilo potom. Abych věděla, že mám nejraději horskou čokoládu, tak musím ochutnat všechny, ne? No dobře, a tak to je v životě. Za první nemusím no, a za druhý... Jinak nebudete vědět, která je nejlepší. Za první nemusím a za druhý, když to by se zalo, to tady říct o vzdělávání dospělých, mohl by někdo říct, že vy nevíte nic o věcech, který jste se ještě nenaučila, takže by tady měl být někdo, kdo vám bude říkat, co se máte jak učit. Já, já, tvrdím, že čím víc víš, tím víc víš, co nevíš. No to souhlasím. A člověk ale... se učí celý život. S tím souhlasím, Je. ale mluvil jsem o tom, že kdyby platil argument, že jestliže něco nevím, tak si nemůžu vybrat, co se budu učit, tak tenhle ten argument by teda neukončil jenom s dětma ve škole, ale pokračoval by dál se všema lidma, takže by to pak znamenalo, že všichni musí mít nějakého supervizora učení, který ví víc než my a určuje nám, co se máme učit dál. Ale vždyť to jsou úplně základní obory lidské činnosti. Svůj rodný jazyk, matematika, jeden Jeden Takže tak část matematiky jste tady sama prokázala jazyk. úplně flagrantní neznalost na začátku. No ne, tak já se budu pořád stát za že jedna a jedna jsou dvě. No. Já neříkám, že nejsou, já jenom říkám, že existují ne. jiné algebry, kde by nemuselo být. O těch já to, nic nevím. Právě. A to je ono, každý ví to, co potřebuje a taky vás nikdo nenutil učit se tyhle ty věci a je Ale to úplně v pořádku. Měl? No právě, proč by měl to je ono, a proč by měl ty děti? To je právě to. Proč by vás měl někdo učit se který ty Děti spočí, spočítají, kolik jim zbyde po té, co koupí mlíko a rohlík, když vlastně neví, jestli ten součet a odpočet, jak vy říkáte, no, je se naučíte, v každém co potřebují stejně jako vy. No ale o tom, o tom ta matematika je. O čem? Umět si to spočítat, ne? Úplně ne, matematika Mně a počty jsou dvě rozdílné No, tak to je třeba zrovna pohled na matematiku. No prostě než... úplně takový ty elementární základy. No ale já to jsou mluvím, spíš počty než matematika. Ale já mluvím o úrovni základního vzdělání, protože to, no právě, to je já, tam se bohužel, na, bohužel se základním vzděláváním. Bohužel na základních a zejména středních školách se učí něco, co se nazývá matematika, ale učí se tam spíš počty a k matematice to bohužel má docela daleko, ale to už je vedlejší. Uh, ještě no, ale to tý... mi přijde jako naprosto esenciální, to je historii prověřeno, děje, děje se to tak všude. Proč by v tomto Měla být nějaká možnost volby. Víte, co já. Protože kdy... by ve všem měla být možnost volby, úplně stejně jako vy jste před Ale roku, možnost volby vás... můžete jako jedinec, který je zodpovědný sám za sebe, jako jedinec zodpovědný sám za sebe, za sebe jste v, od věku 18 let, kdy dovýšíte plnou letost. Ale před 18. rokem, ve chvíli, kdy jste dítě, o které se stará, vychovává, živí a pečuje jeho rodina, tak to dítě. Přeci a nestara, musí poznat a nepoču, všechny. A se o něj stát, takže stát. Jako, ne, žádný stát se, se mi o dítě nestane. No právě, a proto by ani ten stát neměl předepisovat, co, co, se to dítě bude učit, protože jestliže říkáte, že by to. Ale já ten... jsem ráda, že moje děti prošly státním školstvím. No jo, že to... si vytvořili názor. Já, nima... ne... já, jsem s nimi komunikovala. Ale to, že byste vždy. ráda neznamená, že i ty ostatní jsou rádi, takže potom před, jako, prosazovat normální svět, který znamená svět, ve kterém vy budete ráda, asi není úplně. No, ale, ale to, je, to je v rámci politik je zase v celku dost normální, ten no, t, jo, liberál, no, liberál vidí svět jinak ano, než konzervativec. Ano, právě to tak, na, na no. že v rámci politiky je normální vnutit všem to, co já mám rád, což souhlasím. Nevnutit, co jim, nevnutit by, já nejsem jsem populista, nutit, já říkám to, co si myslím, že je správné já, já a kdo to ctí, tak mě zvolí a kdo to, a věcí, mu to tak zvolí vnuť, někoho A když vás zvolí, tak mu to pak vnutíte skrz zákony. Já jsem byla vždycky za stánce toho, že čím méně zákonů máme, tím lépe se nám žije. No to já taky já do těch zákonů no. patří. Ty. Já naopak tvrdím, že tahle vláda kdyby nedělala nic, tak by udělala pro tuto společnost líp. To myslím, že skoro každá vláda. No, no, tahle. Každopádně k tomu poslednímu, abychom se dostali, protože máte tu hodinu, tak poslední máte. Tak já se za dostane... to nemůžu, to musí dívat si pochopit prostě. Já to chá... Podívejte, já to chápu. A Mám besilu tady... Já to chápu a klidně bych tady seděl ještě dlouho, ale když máme omezený čas, tak se vezmeme hopem do dalšího bodu ve vašem programu, který je ten ekonomický. Tam píšete, že bohatství vzniká prací, že jo? Tam, tam je to... Tam je to rozvedené, ono, protože ono je vždycky dobré, když je nějaké heslo, které potom můžete ale dovypovědět. Do a to bohatství vzniká z práce, jo, jak ano. je to, tak vlastně mm -hmm. druhým dechem je ne z dotací ne, a dávek. Tak. A, tady, a tady tohle heslo má vlastně jo. jasně deklarovat to, že člověk by měl za svou práci být adekvátně odměněn. Jo, a systém dotací, který ničí konkurenceschopnost, systém zneužívání dávek, by neměl být zdroj příjmu peněz k obohacení. Tady se shodnu, pokud tím adekvátně myslíte, tak jak to určí trh, ano. Uh, tak tam ano. se tam se shodneme. Uh, váš ekonomický program, celkem když jsem si ho četl, na první pohled mi přišel nízký OK. Uh, já bych ještě šel dál, ale dobře, nízký hmm. daně lepší než vysoký. A Hledně jednotnou daň. A, s, a, a taky souhlasím s tím, že jako přerozdělování a jakýkoliv centrální plánování je hmm. prostě ekonomicky neefektivní. Uh, na druhou stranu je tam jeden bod, který mě vlastně zmátl v tomhle, uh -huh. uh, protože mezi tím vším, co s čím vlastně souhlasím, píšete tam, zrušíme dotace korporacím, zrušíme ano. státní přerozdělování, zrušíme všechno, to, to, to je dobrý, a pak je tam najednou bod, budeme podporovat české firmy v, v doma i v zahraničí, a pak ten další super velký pilíř je podpora české Českých, českých, něčeho? Ten třetí, jak to máte, ten třetí bod toho programu, to máte, ten třetí bod my, je my botom... máme České zájmy, my bráníme normální jo, svět, jo, český, bohatství jo, vzniká z práce, nikoli dotací české zájmy, a České zájmy, jo, české zájmy na prvním místě. Takže máte České zájmy na prvním místě a tam mi to právě trošičku než moje s tím, že na jednu stranu říkáte teda jako volný trh adekvátní odnocování a na druhou stranu podporu českých firm, což mi přijde v rozporu s tím volným trhem. A potom, když se podívám na to, co pak konkrétně třeba jste zastávali, tak jako já se s váma na mnohem shodnu, když řeknete zrušíme dotace, řeknu super, zrušíme všechny dotace a úplně všechny, nejenom neziskovkám, ale komukoliv. Má to a to svý ale. Ale, mhm. tam ta má pak to druhý ale, že potom řeknete prostě, Dáme kvóty, kolik českých potravin má být na půltech? Ne, kvóty prosím vás, ne. A vy jste měli přece v programu kvóty? Ne? Uh, ne, nikdy. My jsme, potravin? Na... My jsme striktně proti kvótám. Uh, to byla tenkrát nezhoda, to byl ještě předsedou, to byl rok 20, hmm. to byl předsedou uh, ještě vaše Klaus, uh -huh. než odešel. A je pravda, že v podpoře těch českých firem, což já ale mám navnímáno úplně jinak, než to tenkrát on měl, uh, protože se myslela více uh, jako pomát, Těm našim, našim výrobcům, našim zemědělcům, našim potravinářům v, tom, v rámci toho výběru, toho segmentu, toho zboží, protože ta konkurenceschopnost v rámci té Evropy, co dostávají zemědělci v zahraničí a u nás. To je, to je úplně likvidační. Proto se taky děje to, co se děje. Ale chci říct ano, Václav tenkrát si myslel, že ten poměr českých potravin uh, v obchodech by měl být dán nějakými kvótami. No, s tím to No a s tím já jsem hlasovala proti a to byl náš naprosto zásadní... A měl se to v programu, ne? Nesouhla, ne, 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 nikdy. nikdy já kvota v programu... Ani jednu, dobře, dobře. Ani jednu tak, já, jsem, já jsem, to Ale je pravda, slyšel. že Václav tenkrát pro ty kvóty zvedl ruku. Já jsem byla ostře proti. No, já jsem, já jsem právě slyšel. To byl asi náš největší nesoulad. Jo, a kde, kde pro ně ruku? No, ve sněmovně. No, a, ale vy jste to jako jo. a chápu, já jsem že... hlasovala proti. Vy jste, jo, dobře. No, Chápu, jo, takhle jsem si to asi, jo, já protože jsem si to myslel, nejde, že to máte v programu, protože to nejde, aby se tětiž... to teda jenom pro hlasové veselé, že se možná ještě horší, když to do programu nedáte a pak pro to hlasujete, ale chápu, že to jste Nemůžete to do programu dát všechny věci, to no, nelze, to chápu. nemůžete obsáhnout. Takhle, chápu, ale společnost. zvednout ruku pro kvoty a chápu, že se to neudělala vy, já jsem ne. nevěděl, že vy ne, ale jako mám to s vámi spojený, ale jestliže teda řeknete, že chcete uh, volný trh v podstatě, tak potom hlasovat pro kvóty, i když to do toho programu nedáte, je podle mě v rozporu s tím programem. No, a, jo, a potom... to máte pravdu. No a, a, co teda myslíte podporou českých firm? Podívejte, my tady, a te, my v rámci Trikolory jsme vždycky jezdili po těch krajích poznávat lidi. A já jsem za tu dobu, za ty roky, co jsme projeli ty kraje a co jsme byli fakt u lidí, a to je úplně jedno, jestli to jsou u nás, v, u mě v Olmouckém kraji, kluci, kteří dělají výborný hadry v Šumperku, Tylak, nebo kluci, co mají Vox, nebo Meopta, která dělá výborný v Přerově Čočky, na Jižní Moravě zase zbrojovka. My máme strašnou spoustu Výborných výrobců v naší zemi. A ve chvíli, kdy stát, dejme tomu, vláda vypisuje, pokud by vypisovala teda ty výběrové zřízení, tak dá přednost zahraničním firmám před těmi našimi. A já si myslím, že každá země by si podnikatele ve všech segmentech, měla svý hýčkat, protože ti ti soukromníci, jim přece zaměstnávají další stovky lidí a ti soukromníci vlastně do té státní kasy přináší no, nejvíc peněz. Obrubně, Takže v tomto já jsem vnímala, jo, když to byly třeba zbraně, to se týkalo, ať už čoček, by se jsme ty, nebo zbrojovky. Proč to odebíráme od někud? No, a ještě navíc pak ve finále zjistíte, že je to přes překupníka, že no, to vlastně proto... původně... No právě proto, že z té tom, naší české firmy. Právě proto, že volnotrž, právě proto, že když mluvíte o volném trhu, tak samozřejmě tam stát vůbec nemá co dělat. A když už jako chcete něco kupovat na volném trhu, tak přece uh, budete kupovat ne podle toho, z jaké země to pochází, ale podle nějaké kvality a ceny. Že? Ano, ale, ale tady je naprosto nesporný, že ti naši výrobci v těch daných oblastech jsou vždy cenově nejpřijatelnější. No dobře, a proč teda tam takže, proč máte je, takže to je moje odpověď ne, na to, podporu, proč podporovat, český, podporovat ten náš. Můžete, no dobře, a proč podporovat ten náš, když můžete říct, tak bereme to cenově nejpřátelnější a oni to budou ty naši. Protože je to bonus. Protože je to bonus a podporujete tím rozvoj toho soukromého sektoru můžete obhajit našich i ty vlastních lidí. A tak můžete hájit ty dotace. Hmm, jak chcete obhájit dotace? Ty dotace tím, no že jsou, tím, že... No, že... Že jsou účelově zaměřené, tak e, jakým způsobem? No, že budete dotace... bude dotovat české firmy oproti těm Do... zahraničním, protože ty... To české... není dotování, to je, to je dávání příležitostí přece. No ne, takže vy místo toho, abyste jim dávala dotace, jim budete dávat zakázky, i když by ze zahraničí přišla nějaká lepší možnost. Já o žádné takové nevím. Třeba ale vranici, nejde o ty to... zbraně. Ale já vůbec teď nemluvím o tom, že o nich nevítám, Já jsem se ptal na to, co no, myslíte. Že... Ano, já si myslím, že každá země a v, v západních zemích to tak funguje, podporuje primárně svoje výrobce. Stejně jako každá země a v západních zemích to tak funguje, dotuje jako prase a nesouhlasíme s tím. Takže To už je ale zase něco úplně jiného. Jo? No je to... podpora, podpora vlastních lidí a vlastního průmyslu a vlastního zemědělství a hospodářství je přece něco úplně jiného než dotace, které dostane jeden, druhý ne a pak se mají v rámci, v rámci konkurence ti dva nějak popasovat. I to je nerovný, nerovný souboj. Každá... No, a tak pak je to stejný s tím nerovným soubojem, že... no, proto, vy, Víte, co to je to, jak vy nevnímáte nějakým způsobem, tady si myslím, že je ten kámen úrazu, proč to každý vidíme, nebo ne kámen úrazu, ale ta rozdílnost pohledu, proč to každý vidíme jinak, že já mám prostě tu lásku k té vlasti a a prostě chci, aby lidé u nás v rámci v rámci možností, pokud jsou šikovní, pokud, pokud zaměstnávají další desítky, stovky lidí a pokud vytváří něco, co má hodnotu, aby měli tu příležitost a tu šanci větší, než někdo no, ze zahraničí, obhajit, co z ne, něho mám ty daně. Tak stejně můžete obhajit třeba cla. Úplně stejným způsobem můžete obhajit to cla. Nevím, jakým způsobem bych ve stejném modu. Ob... No, no, úplně přesně takhle, že potřebujete zvýhodnit ty lidi, kteří jsou tady v té vlasti oproti těm zahraničním, takže úplně stejně jako když stát vybírá zakázku, tak si bude teda vybírat jenom českých a bude ignorovat i zahraniční, ale... tak můžeme udělat to, že nastavíme cla, aby, si, aby cenově se hůř konkurovalo těm zahraničním. To nejde, vlastním. když jsme součástí Evropské vody. No, tak to nastavit cla v jiným neevropským zemím, to je jedno, ale prostě... Tak to je. Tak stále existuje. Já vím, že bohužel existuje, ale mluvím o tom, že byste mohla to tím tímhle tím způsobem obhájit, že vlastně to, co říkáte. Mm, ale ne, já si myslím, že čím víc nařizujete a dáváte věci To je to, co říkám. Já jsem pro minimum, eh, minimum zákonů. Takže já rozhodně nejsem typ, který by nařizoval, eh, n, který by měl tendence tyto věci šněrovat do nějakých nařízení či zákonů. S výjimkou toho nařízení či zákona, že má stát dávat za Evropská v kdyby Evropská unie fungovala tak, jak před tam se říkalo, kdyby to bylo Evropské hospodářské společenství, které funguje pouze na vzájemné na ekonomické bázi, na vzájemné výměně služeb, zboží, kapitálu a lidí, tak by možná bylo všechno tady v pořádku. Shodnul, to se dá, to už, tady dávno, s to už dávno takhle není. Jako nějaká aho? původní myšlenka Evropské unie je vlastně volnotržní vlastně. a je za mě v pořádku, ale prostě ta Evropská unie dělá něco jiného, no než z, deklaruje. Z toho se stal superstát že? bohužel se stává. No, Který nám je... diktuje legislativu víc než z dvou třetin zákonů, což je děsivé. Evropský no. parlament, Evropská komise rozhoduje z 80, to, co se u nás ve sněmovně schvaluje, je z 80 implementace a nařízení z EU. V tu chvíli nemůžeme mluvit o nějaké suverenitě. No já, já se s vámi shodnu na kritice Evropské unie. je šílený. Uh, Jenom spíš teda, takže podporou, myslíte podporou českých firm ještě něco jiného, než to, že stát bude preferovat v zakázkách českých firmy? Dávat příležitosti, já to nevnímám jako dávat příležitosti, protože tím si drží i zaměstnanost. A, a se, spokojí, je to ještě týdě. něco jiného, nebo je to tohle a to je celé? Ne, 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 toto je můj pohled na to, jak vnímám tu podporu našich podnikatelů. A Dobrou. samozřejmě, jako mně se líbí třeba ten model, který, který v době, kdy já jsem žila v Kanadě, byl, že lidé, kteří se stali. Self employed osobačel, eh, tak vlastně v prvním roku, eh, první rok podnikání neměli vůbec žádné závazky eh, vůči tomu státu na ten rozjezd. No, to jo, jo, to jako další. ta podpora toho soukromého sektoru, který potom vlastně ten stát. V rámci toho, že dává možnost a příležitost a zaměstnání spoustě dalším lidem, takže vlastně do té státní kasy odvádí tolik peněz, by mě, tak ten soukromý sektor si myslím, že si daleko víc zaslouží v podmínkách a v pravidlech rozvolnit, ale namísto toho se čím dál více šňerová. Jako tady, tady na tom se s váma, se s váma rozhodně shodnu, tam, tam vlastně nemám. Myslím, nic, že i v Británii tohle mít, platilo, ten první rok, že měli takzvaně hmm. tax free. Jo, to já říkám, klidně bych dal i díl než rok. Tak jo, dostali jsme se na Už. omezení toho času, <laughs> takže vám dám možnost, jestli chcete něco říct divákům, něco jim chcete zkázat, nebo tak. Ne, já jenom děkuji, asi jste možná zvyklý na jiný, jiný typ hostů. Vlastně ne, uh, ne. Oba, ne myslím, ne. že ne. A tak já už jsem taková starší, že ještě navíc konzervativní a jsem myslela, že spíš máte ne, chodí různy, ne, různě Různě, lidi. No, jsem no. chodí od komunistů, marxistů až po kapitalisty, bitcoinery, no, tak to je od nerůstů až po konzervativce. To jsem chodí fakt všichni pak to máte Takže, správně nastavený, a. pak je to opravdu svobodný přístav. <laughs> Takže děkuji, nestihli jsme si všechno říct zjevně, oba dva si rádi povídáme. Už mm -hmm. vím, že příště si musím vyčlenit víc tak času, jo. tak pokud se mnou souhlasíte, tak jsem ráda, pokud máte pohled jiný, klidně napište, dejte vědět, mě zajímají i ty zpětné reakce a ráda přijdu kdekoliv znova. Tak jo, já vám moc děkuji za pozornost. Pokud se vám tenhle ten díl líbil, tak dole v popisku najdete bitcoinovou, litecoinovou adresu a bankovní spojení, kam nám můžete poslat příspěvek. Případně pokud se vám líbí celkově tvorba svobodného přístavu, tak tam najdete taky webovou adresu opristavu.urza.cz, kde zjistíte, jak nás můžete podporovat každou měsíčně, což i malá částka je pro nás ta nejlepší podpora, protože s ní potom můžeme pracovat. Pokud peníze nemáte nebo nám je nechcete posílat a chcete nás i tak podpořit, můžete nás dílet, poslat tohleto video komukoliv nebo kliknout tady dole na odběr. Já vám moc děkuji za pozornost, mějte se krásně, mějte se rádi a uživejte života.